strana 9 cvičení 2 přečteme si zadání rozhodněte které polopřímky jsou navzájem opačné správné možnosti označte křížkem takže pozor které jsou navzájem opačné co já vím o navzájem opačných polopřímkách musí ležet na jedné přímce a mají společný bod a to je počátek takže tady kdyby to bylo a, B a C. Takže tohle jsou polopřímky opačné. Takže teď jsem si udělal takový opáčko a můžu se pustit do úkolu A. Tak, juj, a tady je víc možností. Takže A, B, A, C. Ano, to je vlastně to, co jsem si tady připravil. B, A, A, C, ne. Ne, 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 tady se překrývají a mají více bodů. BC C, C, B, také ne. Tak ty se překrývají tady. Tak, jedeme dál. E, G, polopřímka a E, D. Ano, ten společný počátek je bod E. Tak vidíme to i tady. F, D, polopřímka, F, G. No, zase polopřímky opačné. Tentokrát se společným počátkem v bodě F. E, F, E, D. No i tato dvojice polopřímek je opačná. No to je zajímavé řešení. Mám to dobře. Tak jdeme dál. No, tak tady tohle nesplňuje to, že to má ležet na jedné přímce. H, je H, L. L, H. J, H. H, L, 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 H. Tady není nic. Tady prostě nesplňujeme tu podmínku, že musí ty polopřímky ležet na jedné přímce, aby byly opačné. Třeba tady mají společný bod, ale to je málo. No a tohle vypadá stejně, no ale počkat. Pro jistotu. K, L, K, N. Tak tohle to určitě ne, ale tohle to vypadá zajímavě. Protože tady to není od K, je to od L. L, K, L, M. Takže pozor, tady je společný bod, společný počátek v bodě L a pouze tato přímka hraje. Takže tyto mohou být opačné. No a dáme si ještě pozor na tohle. L, K, KN. Ne, ty neleží na jedné přímce. Tak co? Aha. Dobře jsme uvažovali. Takže jsme si dost důkladně procvičili vyhledávání polopřímek, které jsou navzájem opačné.